Bylo to téma, kterým jsme se dlouhodobě zabývali, máme k tomu blízko, já osobně jsem v hygieně, v kvalitě potravy pracoval 8 let, je to moje odbornost, dlouhodobě jsem se tomu věnoval a jsem rád, že toto téma jsme neopustili a že ministr zemědělství se mu úspěšně věnoval i v dalších letech a máme konkrétní výsledky. Pro nás je velmi důležité, aby v České republice byly kvalitní, zdravé potraviny, co možná největší míře vyprodukované u nás v České republice, právě proto, že dává tato možnost na venkově zaměstnání a prosperity. Děkuji, pane ministře. Děkuji. My se snažíme za poslední 4 roky, a bylo samozřejmě základní pointou programu KDU-ČSL obecně využít maximálně přírodní bohatství České republiky, takže snažíme se to naplňovat i v zemědělství v tom slova smyslu, abychom to, co nemusíme dovážet, abychom nedováželi, abychom byli maximálně soběstační, navíc v komunitách, kterých jsme dobří, abychom využili plně po exportní potenciál. Takže já jsem si tady dovolil ukázat několik grafů, které ukazují naše konání na ministerstvu zemědělství za poslední 4 roky, protože vždycky, když mluvíme o těch budoucích výzvách, o tom, co bychom chtěli v budoucnu dobré, se také podívat na to, jak jsme pracovali do posud. A když se podíváme, tak celkový počet podnikatelů potravinářství za poslední roky roste. Názory tomu, že občas někdo říká, že počet podnikatelů v České republice klesá, a to je dobré prostředí, tak v zemědělské potravinářství tomu tak není. Snažíme se také zároveň rozvíjet právě i ty malé zpracovatele v České republice. Vidíte krásný vývoj počtu mlékáren. Mlékárny jsou opravdu ty mlékárny, které jsou na farmách, farmáři dělají to vlastně zpracování toho mlékárnu na farmě, aby zkrátili co nejvíce ten dodavatelsko-obchodní řetězec, aby zákazník dostal čerstvé, kvalitní, regionální potraviny, případně v biokvalitě. Takže to je další dokumentace té naší činnosti doposud. Pak stojí za to se podívat také na řadu důležitou zpracovatelů zase. Tady vidíte především ta dobrá křivka, to jsou zase ti malí zpracovatelé právě z řad zemědělců, farmářů, ale roste nám také i ten počet těch středních a větších zpracovatelů.